Můžete se zeptat na cokoliv, co budu vědět, co se týče teda produktů dobré téhle tý firmy. Bude to zaměřený, nebo to, co si ukážeme prakticky, tak bude zaměřený na pásy, na práci s pásama, jak vlastně to dělat, v jaký fázi to dávat, jak to povrchově upravovat, vyřezávat a tak dále. A druhá věc jsou obtisky dřeva, které jsou v podstatě nový pár měsíců, tak vlastně jak to vypadá, jak se to aplikuje, jaké jsou druhy. To byly takové dva stěžejní body, když se budete chtít zeptat na něco třeba ohledně těch starších věcí, nítů, nebo to nějakých těch finišovacích přípravků, a že klidně se jako ptejte na cokoliv, když na to budu vědět odpověď, tak řeknu. Tak v podstatě můžeme začít třeba nejdřív těma obtiskama, jo? Takže v podstatě je to pár měsíců, co to teda ta firma HGV nabízí, jsou vlastně sady, tak se můžete na to podívat, jsou to buď teda takové univerzální sady s obtiskama dřevěného povrchu. Jsou, mrkněte na to, jsou jednak tohleto jakoby univerzální sada ve 32, tam jsou větší ty čtverečky, pak se dělají i čtvrtkový, kde je ta struktura dřeva zmenšená, ještě ty leta jsou o něco menší, takže je to prostě měřítkově zmenšený. Je to v podstatě dělaný formou laserového tisku na nějaký jako do speciální tiskárně, že ten raster tam opravdu je až při nějakým několikanásobným zvětšení patrný, jo, protože řada těch laserových vám udělá jako prostě raster těch běžných, takže tady se to podařilo docela vychytat, že ten raster tam prakticky není vidět. Takže buď jsou teda tyhle ty univerzální sady, anebo pak jsou vlastně, pokud jste třeba příznivci těch proválečných letadel, tak tohle je třeba na Albatrosy od Wingnutu, to už je přímo vlastně střih, kdy se ty obtisky aplikují po jednotlivých segmentech vlastně na trup, takže můžete takhle udělat, vlastně tady jsou potom různý odstíny dřeva, takže opravdu se dělá, ty z hlavy nevím, ale určitě jako 10-15 odstínů, že si můžete vybrat od borovice po tmavý dřevo s výraznějšíma létama. A další, co je důležitý, tak se to dělá vlastně ve dvou provedeních, a to transparentní anebo bílý. To je označení podkladu, kdy u té bílé verze je to podstříknutý. Už jsme teda začali, můžeme teda, nebo nevadí? Jo. Já natáčím už 10 minut. Jo, takhle, aha, no, tak to jsme možná tady něco říkali, tak no, to je jedno. Teď jsem zapomněl, co bílý, že u té bílé verze je tam ještě navíc vrstva bílé barvy, takže vlastně to, co vidíte na tom obtisku, tak to budete vidět na tom modelu. U té transparentní je tam natištěná jenom ta barevná vrstva, tohle jsou obě transparentní verze. Takže vy si odstínem podkladu si můžete stínovat vlastně výsledný efekt dřeva. Takže když to dáte na bílý, tak to bude takhle, nebo ještě o něco světlejší. Když to dáte třeba na středně hnědou, tak to bude hodně tmavý, nebo můžete dát na červenou, zase si to natónujete. Takže vy si to netónujete nějakýma filtrama, vrstvama před to, ale už tím základem si to můžete odlišit panely. To samý tady, jo. Když je to ta transparentní verze, uděláte si třeba jeden panel žlutý, jeden bílej na střídačku a už dostanete jako, už opticky odlišíte ty panely dřeva, takže aplikuje se to úplně stejně jako klasický obtisky, velmi dobře to kopíruje i nepravidelné tvary, takže to opravdu kopíruje, když používáte ty změkčovací vodičky, to kopíruje i různý zaoblené tvary, krytky, dorytí, to jde, prostě jako dobře se s tím pracuje. Tady jsem, zkoušíme si teda prakticky, jak se s tím teda dělá, abyste viděli, že to opravdu funguje. Tady jsem, já jsem teda udělal jednu půlku, to je Hansa Brandenburg od Wingnutu, vlastně, která má, to je trup, takhle to vypadá. Jo, je to vlastně nalepený obtis bez jakýkoliv úpravy na bílý podklad. Nastříkáte jenom bílou pololesklou nebo lesklou barvou, mělo by to jiné teda matný port, prostě jako klasický obtisky, jo, nejlíp to drží prostě na pololesklým lesklým podkladě a aplikujete vlastně jako obtis. Nemusíte, doteďka vlastně já jsem jako dřevěný povrchy dělal klasicky teda olejovýma barvama, fládrováním s tím, že člověk si s tím dřevem potom hrál třeba týden, že ještě jednotlivé vrstvy zaskly, kolikrát to pak třeba, pokud se to nepřevakovalo pořádně, tak to třeba rozmáznul ty léta a nebylo to ono. Takhle vlastně udělá ten dřevěný povrch během de facto 5 minut. Jo. Takže
ta konstrukce se tam vlastně přilepí potom, takže tady samozřejmě jako masochisti si můžou hrát s tím, že si to můžou olepovat obtiskama, ale myslím si, že to je zbytečný, tady bych to udělal klasicky, to znamená okrovou barvu a přesto normálně voleje vodu od stínu, jakým chcete, takže ty konstrukce je to zbytečný. No, tak my se zkusíme teda udělat tu druhou půlku, abyste viděli teda, jak to dělá, tak v podstatě uděláme to tak, že si vezmeme tuhletu konstrukci, vzhledem k tomu, že ty obtisky jsou udělané v takových segmentech, nejsou jednotlivý ploše, ale jsou v podstatě jakoby takovýhle desky, de facto zmenšený. Tak, takže si... Tady se tady horko, dá se tady nějak větrat, nebo je tady nějaká klimatizace, co se dá? Oh, snad to teda, nebo jen si se... Ještě tam nahoře jedno. Škvíru. Tak. Takže ta konstrukce v podstatě kopíruje ten dřevěný povrch, jo. Takže my ji využijeme, v podstatě si ji obkreslíme na papír. Že jsou to ty segmenty, tak si uděláme třeba takhle, aby jsme se trefili do těch příček. Tak, já jsem si nevzal nůžky, to řízneme nožem. Tady jde o to, je dobrý si to přibližně udělat, nemusíte úplně přesně, může to být s určitým přesahem, ale udělat to líp se ty obtisky aplikujou, než když tam dáte celistvou, pak ji musíte různě ořezávat nebo krabatí se to, jo, takže nejlepší je si udělat vlastně takovou jakoby šablonku. Další možností je si udělat pomocí pásky maskovací nebo jakýkoliv, že si vlastně to přelepíte to místo, nebo když budete dělat třeba trup zvenku, nalepit páskou, oříznout místo, jaký chcete, získáte tím šablonu a pak si říznete přímo obtisk podle toho. Takže klidně to může přesahat, nemusí to být opravdu přesný, spíš s menším přesahem. Tak a teďko teda to dáme tady na to. Teď záleží, aby to bylo podobné, co jsem dělal tady. Takže tady jsem to dával k týhletý hraně. Jako okolo té šablony se to zase dále vyřeznete. Tady je vidět, čím se živíte. Jak k tomu i klempíři přijdem. Tadyhle možná se nám vejde ještě tenhle ten segment, se nám tady vejde taky. Tady u té přídě tam vlastně bude přes to motor, takže tam de facto nebude vůbec vidět, jo, takže to je spíš tak, že tady jsou ty léta, jsou, kdyby mě být správně podél, jo, ale já jenom využiju, abych ušetřil místo tady na obtisku. Jo, takže ono tady vlastně to bude zakrytý a tam bude zasazený motor, takže tam ani nebude vidět, tak to jenom by to bylo celý. No a takže takhle. Já udělám to opravdu jako s malým přesahem. Na nůžky, jak to vezmeme, to se takhle nožem. Tak uděláme, začneme teda tímhle třeba.
normálně to funguje jako obtisk, jo, vidíte, že to vlastně docela to je stmavné, jak to je transparentní, jo, že to opravdu mění barvu, jak se nacucá ten papír vodou, tak vidíte, jak to reaguje na ten, na ten, na ten podklad. Necháme to chvilku močit na nějaký poše. Se neodpadlo to, odpadlo by se tolik. Tak. Používají se teda vodičky, já používám tady ty od Bunze, klasický teda seta, sol, vlastně se do spoda tam v takový mléčný, že tam je vlastně i složka lepidla, takže to zlepšuje přilnavost těch obtisků, takže to natřeme tady tím letím. Tak už se to začíná hýbat, takže tyhle ty dáme stranou. Jo, tady opravdu vidíte, jak to je průhledný, jo, že to je, a jinak to bude vypadat na tmavým podkladu, jinak to vypadá na světlým. Takže ta konce je vlastně jedna. Můžeme si to zkontrolovat s tou konstrukcí, jestli jsme se do toho trefili. Tady je to trošku s přesahem. Tak to můžeme, jak jsme to. Takže pak klidně hned můžete si to trochu zmenšit. Takže se to dá normálně takhle vzít. Takže rovnou se dá pokračovat, tak se nám to odmočí. Nebo můžeme, když máme, tak uděláme, uděláme ten předek. Myslím si, že by šlo i, jako samozřejmě jsem to neskoušel, ale určitě bude fungovat, pak třeba ne tady asi u toho interiéru, ale i nějaký předstíhování, jako teda moc nepoužívám normálně, ten pre-shading, jo, když se třeba, ale by se dělal třeba ten albatros, tak si myslím, že když se nastříknou ty segmenty a vlastně se tam udělá pre-shading třeba okolo těch spár, tak už de facto si tam můžete udělat i nějaké stínování, jo, protože i to stínování vám vlastně přes ten obtisk vám tam proleze.
to je další. Tisk úplně všechno, vyhazováky tady koukám, že jo, který jsem se v této partii nebudou vidět, jsem se s tím nějaké to, jo, takže to opravdu jsou tenoučky a opravdu to hodně dobře kopíruje. Cokoliv, jo. Ta první válka je asi tak, tam je to nejvíc, ale můžete s tím dělat, já nevím, podlážky, cokoliv plácnu, Mustang třeba z druhé války měl dřevěnou podlahu, že jo, ideální na tohle to prostě vybrat odstín, který je udělat. Co udělám na toho od tebe? Jsou taková pojistka, oni ty obtisky jsou opravdu hodně tenký, hodně dobře kopírujou, že na jednoduchý plochy by se teoreticky dali dávat jako i bez těch vod, ale jako myslím, že to je lepší to. Způsobem se by se to aplikovalo třeba na to Albatrosa, vlastně na, vystřihnete si ten dílek, oni mají trošku přesah přes tu paneláž, je tam takový milimetrový lem, takže zůstane to, necháte takhle chvíli zavadnout, stačí 2-3 minuty, vlastně skalpelem ořízne se podél těch panelů a sloupne. Takže se nemusíte nějak jako přesně trefovat. A
aspoň teda myslím, že by to tak mělo být. Tam to jsem neskoušel ještě, ale mělo by to tak dělat, že se to uřezává podle panela. Že... Tak, teď vás máme teda konec tu druhou vodičku. No, to už ani nebyla potřeba. Ze zvyku, přesně tak. To vypadá, že tam skoro nedrží na tom, ale nevím, proč to furt dává. Takový tyhle ty přesahy se dají pak oříznout, když to úplně uskne, nebo dalo by se i teď, ale jako lepší to je udělat až to nakonec. No, ty UHGV dělat normální obtisky, když jim to takhle krásně kopíruje. Teoreticky by se dali dělat nějaký, no. A to by byli zase samý Němci, tak nic. Co samý? To by byli zase samý Němci, tak no, nic. No, těžko říct. A určitě by se dali dělat další věci, já nevím, třeba lozengy, jo, takovýhle věci, že na lozeng si myslím, že to je taky ideální. Máte docela rychle, jako v podstatě dřevo, se kterým není nic potřeba dál dělat, nebo kdo by chtěl, může trávat nějaký filtry, ale myslím si, že to je zbytečný maximálně třeba zalakovat, ale nic víc s tím není potřeba dělat dál. To je chcenost. Že ty dřeva, dělá to řada firem, ale to je všechno dělané sítotiskem, takže ten sítotisk je to, co si namalujete v počítači leta. Není to tak prostě, je to vidět, že to je umělý, že to není, ale tohle je de facto opravdu skutečný, desky, skutečný dřevo, vlastně zmenšený jenom do toho měřítka, takže ta struktura je jako hodně přesvědčivá. Takže tak to nechám zasnout chvíli. Čovat dále. Já nevím, jestli se chcete teda rovnou třeba nechce zeptat ohledně toho aplikace těch obtisků, nebo obtisky umí asi dávat každý, že jo, takže to ano. A říkám, jako ten vysvětlitel prostě zaschlý už jako de facto, pak už si vlastně jenom domalujete, tady jsou nějaký krytky nebo tak, a ty byly jako jinou barvou, ale vypadá to docela dobře, no. A tam i ten raster opravdu jako tam, když se mrknete, tak tam opravdu jako vidět, aspoň ale tam moc teda nevidím, že by tam bylo. Taky napadlo třeba vrtule, ale to je problém jako třeba dřevěný vrtule dělat, že jo, takovým jako potáhnou obtiskem, ale tam je ty tvary jsou tak složitý, že mám obavu, jak by se to, jakým způsobem by se to dělalo. Je to fakt pěkný. Tam akorát záleží prostě vybrat si opravdu z těch odstínů. Koukal jsem teď teda internet, on právě teda Honza nepřijel, ale viděl jsem na internetu, že má vlastně tyhle ty velký sady, takhle ty A4 vlastně, a dokonce teďko dělá za nějakou menší cenu poloviční, jo? Takže když se třeba nezužitkujete celou A4, tak si, nebo chcete víc odstínů, tak si vlastně koupíte jenom takhle tu půlku, kde máte těch 10 segmentů, takže si to můžete nakombinovat jako víc, takže těch možností je více. Jo? Nebo jestli bude třeba dělat nějakou sadu, kde by bylo třeba na jednom víc druhů, že si můžete vybírat, jako to je samozřejmě taky možné. No, to jsou spíš nějaké testovací vzorky, takže tady opravdu vidíte, že vlastně to je stejný vzorek, vlastně jenom s jiným barevným filtrem. Jo, tohle je třeba ta borovice. Ten základ, že si opravdu musíte vybrat, prostě tohle to se dělá v jednotlivých sadách, to je nějaký zkušební vzorek,
a že opravdu si můžete vybrat i barevné odstíny, variace toho odstínu. Vy se samozřejmě, když si koupíte tu transparentní verzi, tak si můžete de facto tohle si můžete dělat tím tónou a tím podkladem. Jo. No, tak to vlastně vypadá to schéma, jo, na to Albatrose. To vlastně polepujete opravdu podél paneláže ty jednotlivé segmenty tak, jak to bylo dělané ve skutečnosti. Tak jo, takže to jsou pisky. No a teď bychom teda se mrkli na ty pásy. To je druhá věc. Takže pásy. Já teda, co mám připravený, to je to, na čem teda teď pracuju, takže mám to rovno, tak to můžeme tady udělat. Já mám Quararo 196 ve 2.30, ne teda od firmy Revel, co je učená tahle ta sada. Tohle to je vlastně další sada, to bude nová řada, zatím je tahle ta jedna, kde tam, kde jsou modelu jako špatné sedačky, které potřebujete třeba nemodelový, tak tam budou vlastně přidávány rezinový odlejvaný sedačky. Třeba u tohleto a rada, to je dělaný pro Revel, kdo ho máte, ten model, tak zjistíte, že ta sedačka jednak, že je málo detailní, ale o to by tak nešlo, ale má nalisovaný z plastiku na sobě pásy upínací, takže vy musíte vzít prostě frézu a z toho sedáku to různě frézovat, čistit a tak dále, je tam práce, takže tady je vlastně nová sedačka, která je už jako vydetailovaná, pak jsou tam teda přesky, vlastně standardní přesky by tam měly být, jo, s planžeta s přeskama, textilní pásy a je tam tajhle se ještě utváráda, já jsem koukal, že tady jsou vlastně mapy podle toho, co stavíte, jestli z jaký oblasti, tak tady je velice oba Řecka, Kréty a Norska, tam, kde ty paráda prostě lítaly. Ty mapy jsou tak dělané, že kdybyste si to údajně, teda já jsem si to nezvětšoval, ale ta Kréta, protože nesehnali teda dobovou mapu, tak použili nějakou současnou a když se to vyzvětšil, jsem vidět benzínové stanice, které nevím, teda jestli tam za té války byly, tak to je jenom tak jako pro detaily, že opravdu ten detail se podařilo tak doladit, že je to, no, zkuste se podívat, jako tam opravdu přečtete ty nápisy, všechno. Takže si tam do prostoru operátora můžete hodit na stolek patřičnou mapu taky. Dobrý den. No a jak s těma pásama? Takže já jsem tady už teda předpřipravil, tady je výsledek, klidně se můžete podívat. Jednu půlku jsem teda udělal, aby jsme se tady nezdrželi celou sedačkou, takže tady je jedna půlka. Těch postupů nebo možností je několik. Mně se osvědčilo u těch pásů vlastně vzít tu sedačku, nastříkat jí základní barvu, to znamená v tomhle případě 0,2, nepatinovat jí nějak, nelakovat, jenom čistě prostě základová vrstva barvy. Na tu barvu aplikovat pásy a až potom, když jsou nalepený pásy, tak tu sedačku celou přelakovat nějakým polesklým lakem. Mít ty pásy tím, jak je ten textil, tak on to do sebe napije, takže nejsou ty pásy lesklý, ale oni zůstanou k tomu materiálu, ale ten lak je spojí prostě opticky s tou sedačkou, že tak z ní netrčej a potom přesto vezmete různý voše, filtry nebo nějaký odřeniny až úplně nakonec. Takže někdo to dělá tak, že si udělá celou sedačku, odřesí, napatinuje a pak dává pásy. Mně se osvědčilo spíš tenhle ten postup. Ty pásy jsou pak víc jako, prostě líbí se mi to víc, je to víc jako součástí té sedačky, nelezou, netrčej tak z ní, nelezou z ní. V podstatě z těch pásů dneska, když to srovnám, tak v podstatě pásy dělá firma Eduard, která dělá leptaný, teda barvený, takže už jsou v barvě. Nicméně nejsou špatný, ale při nějaký manipulaci nebo tak může dojít poškození té barvy. Potom jsou ještě, jsem používal RB pásy, to je jirská firma RB, která má pásy dělaný z papíru, ale je to bez šití, bez popisek, bez čísel, takže nejsou špatný, ale myslím si, jako, že tyhle ty pásy vypadají docela dobře. Asi vím, já nevím, jestli je máte doma, nebo ne máte, nebo zkoušeli jste, je to prostě... Je 14 dní. No, je to mikro, aspoň u těch 32 je to mikrotextilní tkanina,
takže jsou opravdu textilní, při tom zvětšení mají opravdu tu strukturu tkaniny, na tom je natištěný šití, natištěný popisky, ve většině případů dneska se ten tisk zlepšil už tak, že jsou ty popisky čitelné, takže oproti těm prvopočátkům, když s tím začínali, takže i ta kvalitativně ty pásy šly, si myslím, trošku ještě nahoru. Dneska se dělají, teď během těch tří měsíců se bylo dosad vystřížený přímo na konkrétní modely. Oni začínali vlastně s pásama univerzálními, jestli si koupili sadu Luftwaffe, sadu na Američany. Teďko se dělají navíc pásy, už dělají na konkrétní typ, konkrétní model. Liší se to tím, oni jsou v podstatě podobný, ne že byste nemohli použít tam ty, ale tyhle jsou přímo dělají na konkrétní model, konkrétní typ, protože ty pásy se potom lišily třeba upínáním k sedačce, takže i ty přesky jsou přímo, i ta velikost je dělána na ten konkrétní model. Jo? Takže ty pásů je spousta, takže já nevím, je tam Hellcat, Thunderbolt, 190, 109, TAčka, prostě řada typů. A jak se s tím teda dělá, takže vlastně mrkneme na návod nejdřív, to je důležitý, aby jsme viděli, co kam patří, už si nepamatuju. To hodíme trošku stranou. Tak a my budeme teda dělat tyhle ty pásy, to znamená, že tady je dvojka, trojka, šestka, osmička. Já používám teda na to vyřezávání, používám kovový pravítko, ostrý skalpel, pokud možno. Teď si musím sundat brýle, protože tady je teda blbý světlo. No a řežeme. Tady je dvojka, takže dvojka je tady. V podstatě, když se podíváte, dobrý je teda to, co se mi, abyste to neskazili, tak si vzít ty přesky a přiložit si na ten pás, abyste viděli, jestli se vám tam ten pás protáhne, protože když to vezmete, měli byste to říznout kousíček za tím šitím, aby vám to šití zůstalo na hrance. Jo. Když to vezmete o nějakou desetinu, dvě, trošku dál, tak pak ho nedostanete do té přesky. Jo. Takže opravdu jenom se podívat, kam až jde ta přeska. Tady vidím, že to je dost natěsno, takže to chce říznout opravdu kousek za to. Za tím šitím, takže si to dáme takhle a řežeme vždycky vlastně ze strany od toho pásu vlastního, jo? Protože kdybyste si překryli to šití, tak to říznete, abyste to řízli rovně, jo? Kdybyste to řezali obráceně, tak to můžete říznout v tom šití, nebo prostě nebude to rovný, takže to řízneme takhle, si to otočíme. Takže to rovně doufám, že to tam tím protáhnu. To byla ta jednička. Jo, takže takhle ještě si to můžete mrknout. Tento jedniček, tento trojka, trojka. Se takhle vyřízneme všechno.
když vám to trošku ujede, tak to jde opatrně, ale chce to mít opravdu jemnou, ostrou čepel k motoře zání. Zahoblíme ty rohy. Tak, tam to pak tam dolepíme. No, jdeme teda prolíkat. Se pro pevné nervy. Tak jsme skončili. Přiznám se teda, že jsem zatím dělal jenom 2/3, že na čtvrtky jsem si netroufl. Asi ne, že by to jako nešlo, ale řeknu to jako... Nestojí vám to za to? Nestojí mi to za to a myslím si, že tam třeba u těch čtvrtek ty Eduardí pásy jsou v pohodě. Tady opravdu jde to blbě do té třesky, fakt to chce si naměřit opravdu přesně, to je to, co jsem říkal a udělal jsem to opravdu, že tam stačí desetinka milimetru víc a už to tam nedostanete, takže to opravíme. Takže myslím v té čtvrtce, že ty Eduardí pásy barvený jsou, jako ten efekt je dostatečný. Ale zase u té, nevím, jak teda mají Eduardi dělaný ty 2/30, ale myslím, že ty se taky provlíkají, že ty nejsou, že mají dělaný stejným stylem, akorát, že provlíká ten barvený plech těma přeskama je akorát o to, že si to poškodíte. No. Taky pořádnou ostrou pinzetu, to je další věc. Týče lepení, tak můžete, nebo fixování lepeních sedačce nebo lepení navzájem, já používám vteřinový lepidlo, dá se používat i Herkules, ale ten prostě schne mnohem rychleji, reaguje to, vteřinový lepidlo je úplně bez problémů, takže to můžete úplně v pohodě. Ta přeska byla ohnutá ve skutečnosti, to byl jakoby zámek. Zkusíme. Musíme vzal nic na ohnutí. Tak se Martin řekl, jak on si to teda navlečený. Bych to nevdechl. Tam má konkurenci.
frekvenci. Tohle to otírání, to mi kluci v klubu zazdívají, že si vždycky otřu ten vteřiňák. A proč? Já nevím, všichni říkají, že prej reaguje s tím. A já když to neutřu, tak se mi to zalepí. Tak se to zalepí, no. Nevím, jak to černoch dělá, nebo ne. Záleží, čím to otírá, to myslím si, že nevím, jestli s papírem to zrovna. Reaguje to třeba s kovem, nebo když tam dáváte nějakou jehlu, nebo něčím to zavíráte, ale nevím, když tam zůstane na tom, tak se to přilepí a hlavně to lepilo se potom vrství dál a dál na sebe, že tam bambuleš to nezavřete. Když jsem posledně napadl jako takhle od sebe, ty to otíráš, jo, no, to už hned začne reagovat. A vždycky, když jsem si koupil prostě lepidlo a neotřel jsem to, tak jsem ho pak vyhodil. Právě, no, já myslím, že vydrží díl, když to neotřete. Tady, když to, pardon, neotřete, když to otřete. Že nějaký hodný, že... No vzduch, je strašně tady. Je tady hrozný, co? Znovu. Ten teřiňák prostě je suchý hned, jo. Ono se opravdu dá sejít třeba Herkulesem, ale prostě budete potom čekat, jo. Takže takhle to máte de facto nalepený hned. Tak a ještě tam patří nějaký tenhle ten, tam co má osmička. Tak na ten říznu. Podle ruky, tak jako už do toho Mustanga. Jednou čtvrtkovýho. Co? Že to byla ty čtvrtkový práci, jsem to čtvrtkový. No. A jo, tak jako dá se, ale říkám, je to, jako ne, že by se to nedalo udělat, to jako není to, ale... Zkouknu ještě jedny, kdyby náhodou. Který by to možná zvládli. No, 280, to je zajímavý. Hepčík. Všechny ty čísílka, ty popisky jsou tam opravdu na tom čitelný, jo. Takže je to opravdu pěkně to je natištěný. Výrobní štítky, to je paráda. No.
To u toho rada je zvláštní teda, že, ale myslím, že to taky opravdu bylo, že neměl vlastně ty zádový, ty standardní německý pásy, že jo, měl jenom tady ty vederní nebo ty boční přes bok prostě, neměl ty přes záda, že asi to nelítalo moc rychle. Tak já mám takový potřeba, ve 30. letech ještě některý americký palubní stíhačky, jaký taky měli. No jasně, to měli taky ty první Buffalo, taky ještě ale takhle jenom. To bylo i pak za války, ale byly tady prostě jenom s tím ho nedělali žádný vyloveniny. No a ještě to teda loupneme na tu sedačku. Kulávy. Prosím tě, mám to, právě předvádím teď na workshopu něco, jo? Takže mám to, děkuju moc. Jo? Dobrý. Já jsem se ještě na to prostě nedíval, mě to teď, než jsem, ještě podívám se na to, prosím tě, řeknu ti. Jo? Dobrý, díky, ahoj, taky, ahoj. Tak. Takže to hodíme na tu srdečku. Posvědčilo se mi taky taková blbost asi, ale vždycky, když se tak promyslíte, jak by ty pásy měly být, tak nejdřív to nalepit, pokud to jde tak, jak se vám to líbí na té sedačce a pak to přehodit přes tu hranu, jo, než to tam pak různě, to taky dáme trošku třeba takhle nakřivo. Takže robotinem plechovým, na to moc takhle pasovat nejde. No. Ty pilotní nemají tady tu přesku, koukám tomu chycení sedačce, fakt že na tom modelu to teda vidět z boku nebude, jo, že je to zakrytý bokama, takže se nic neděje. Teď mě napadlo, že jsem zapomněl udělat jeden mezi krok, který jsem dělal na tom pravým páse, ale sežmoula to přesně ta. To jo, to dělám. To je dělání na tom pravým pásu a pomůže to vlastně, že si ten pás uříznete a zmuchláte každý ten pásek, zmuchláte do kuličky, zase narovnáte, ono to potom udělá to. Tady jsem to zapomněl teda. Já jsem s tím akorát měl problém, že jak jsem to sežmoula, takže se oddělila horní a dolní vrstva. To. Já
nějaký to musí být asi ty 32 nový nebo jaký? 40. Takhle, ne, to je chyba zase. Tam je 48 jsou totiž 48 pásy. Nevím, jak ty současný, ale původně byly dělaný tak, že tam byl nosný papír na tom. Vy musíte oddělit vlastně od lotno. Oni jsou potom hodně silný ty pásy a jdou blbě do těch přezek. Jo. To mi právě Petr Vacek právě říkal taky, teď já jsem to tam narval, nakonec jsem to tam prorval a on to tam rval s tím letím. Jo. Takže, a druhý takže, problém s tím, co jsem měl, takže když jsem to řezal, tak to vlastně taky sjíždělo. No. Takže to chce opravdu sundat, a používá opravdu kovový pravítko, žádný plast, prostě kovový pravítko, pořádně přitlačit a řezat to vždycky tak, abyste viděli, abyste to šití měli, jakoby ho viděli, jo. Protože když si to dáte přes ten vlastní pás, tak pak opravdu vám to může malinko ujet a už je to na tom vidět, ten nerovný řez, nebo to zaříznete do toho. Já jsem to řešil tak, že jsem si v lékárně koupil nůžky solinge. Jo. A stříháte to nůžkama, nebo tak. Jako, že to líbí, no, jasně, ale taky jako, když se jde o zvyk, ale chce to prostě opravdu vzít ti proužek, jo, tady když si to vezmete takhle, tak no, to je opravdu pevný, jo, to je pevná, tak to prostě takhle sežmoula do kuličky, jo, úplně co to jde. Pak to vlastně roztáhnete a už to máte takový ten zmuchlaný hadr a pak to provlíkáte. Jo. To ten tisk prostě nic se jako vůbec nepoškodí, to drží s tím, můžete dělat, co chcete. Jo. Je to, právě jsem si na to vzpomněl, že jsem to nesežmoulal tím, že jsou ty pásy, když to nesežmouláte, tak jsou takový jako trošičku prkený, jo. Že jsou takový tohleto, co tady jako se napřímujou, tady líp to sedne na tu sedačku, když jsou sežmoulaný. Takhle to jsou, vypadá o 100% líp než plechový. No jasně, no. Takže tak. No tak dobrý. Tak já si myslím, že to asi všechno, co jsem chtěl teda předvíst, ale jestli se chcete cokoliv zeptat ještě nebo nějakých jiných věcí, klidně se ptejte ještě pár minut. Teď by se to začalo teprve nějaký jasně. Tak dále, teď to vemu, takhle to vemu, převlakuju to pololesklým lakem, ne lesklým, ale už takovým polosk, který tam necháte, nebo jak to chcete mít, nebo domatna, nebo jak jste zvyklí. Jo. Takže tím pádem oni se ještě víc jakoby spojí s tou sedačkou ty pásy, no a pak vemu lehce třeba vrstvu oše, jo, udělám si ty detaily, jo, můžete i lehce přes ty pásy, ono jak je převlakujete, tak můžete přes ně jít i volejma a jako nevpije se to, oni nestmavnou, nevpije se to do nich, jo, když jsou převlakovaný. Když by nebyly převlakovaný, tak to ta látka chytne a můžou vám třeba stmavnout, když na to dáte nějaký tmavý volej. Jo, takže takhle vloupete si tu sedačku, jako říkám, osvědčit, je to možné dělat na dokončenou sedačku, ale pak to bude takhle vypadat, takhle, když to pak vezmete ještě přes to tou vrstvičkou, tak oni ještě jsou takový, jako opravdu dostanou tu patinu, jo, že jsou takový, takhle vypadá jako nově, jo, jako když je tam teď namontovali před chviličkou. No, právě. Když jsem studoval podklady, tak jsem zjistil úžasné věci těch německých pásů, že polovině publikací to bylo jako zleva doprava a polovině obráceně. Jestli si to předělávají ti piloti podle toho, jestli byli... Buď, anebo jestli to opravdu... Většinou to bylo to tak, že s touhletou sponou to měli napravo, ale je to možný, že to... A možná taky, jak byli třeba... Že byli leváci, praváci, já si myslím, že... No, příště bylo tohle přes plynovou parku, že by měl každý letadlo mělo jinak třeba. Překvapilo mě to fakt, že jsem takový různý... Těžko říct. ...publikace jsem z toho vyšel. Ale ty pásy byly prostě nějakým šroubem chycený, tak to asi nebyl problém to vůbec přehodit. Tak jo, takže... Děkujeme. Ještě něco, není zač. Můžete, samozřejmě. Jinak on právě kolega, co měl takový, jaký to jsem asi říkal, technický problém, dorazí později, snad jako bude mít tady stánek HGV, takže bude to už dneska by měl přijet, ale později, takže ten sortiment si pak můžete prohlídnout, tam na tom i ty druhy dřeva a tak dále, to si můžete potom prohlídnout tam, co se dělá. Takže ta ještě vlastně můžeme se mrknout, co to udělalo, no a vidíte, jakou jsme dělali, tohle tu jsme dělali, vlastně, že už to krásně vyschlo, mrkněte na to, že
to opravdu kopírovalo, je to tenoučky, jak to, to opravdu kopírovalo všechny ty šroubečky a... Úplně všechno. No. Pěkně. No a poslední věc, co uděláme, že to zcvakneme dohromady. Čau. Den. Viděl jsi? Vypleklo auto někde. No, nedorazil právě. Dorazí později, vracel se někde, něco odešlo. Takže to tady nechám. Jo, dobře. Tam jsou ty věci, které prý potřebuješ. Jo, a to jsou ty trupy a tohle. No, tak já mu to asi někam... Já nevím, jestli to bude ještě tady. No tady už nevím, už končíme teď, víš. Tak mu to možná potom, no už jsme teď skončili. Dobře, právě, víš. Já ti tady nahlídnu, si zahnu. Nedej se rušit, nejsem tady, volám jasně, se. Jasně. Jo, teď to se cvakneme. Co ještě se na tom řekněte, jak to vypadá se cvaknutý, když to dáte k sobě. Ano, Ivane? Tady je. Prosím tě, chceš už tady? Já teďko jsem skončil, teďko jsem v patře, tady na těch workshopech, jo, ale já půjdu za chviličku, asi půjdu dolů. Prosím tě, nebo jestli tě sem pustí, tak když tak tajemce, když vlezeš tím vchodem, tak napravo jsou schody a takový prosklený koukáně, tady koukám na tu plochu, tak tady jsem ještě. Tak zkusím vyjít, jo, dobrý, čau. Prakticky největší strašák dřevo, proč nestavit takovýhle letadla? Takhle jsou karlety, zase, nebo, jo. Já musím na vzduch. No, je to vypadá na vzduch. Tak děkujeme. Děkujeme moc. Není záč. Tak jo, tak to zbavíme. Tam natáče jenom tam. Chtěl právě on zapředvádět ty trupy, veď, a to dobře. Takže půlka. Na shledanou. Já jsem to prošvihl, že to mě zde jenom tak zapláknul. V krátkosti. Prošvihl jste to? No, já jsem nechal už. Helejte, tady jsme aplikovali dřevěný obtisky. Takhle to vypadá jako na tvorbu dřeva, jo? Takže vlastně se to aplikuje úplně stejně, si to vystříhnete, aplikujete jako obtisky za pomoci změkčovacích vodiček a výsledek potom tam drží Karel v ruce, vlastně nemusíte s tím nic potom dělat, protože dřív se to, čau. Čau, dobrý den. Dobrý den. Opravdu. Jo, a co myslím, že ten raster se mu podařilo vychytat, že opravdu tam prakticky není. Jsme skončili s workshopem. Tam ještě nikdo není dole, že tam toho je strašně. No, oni teď budou odpoledne, no. No. To bude takový ty projekci v něj až nějak okolo 5-6, takové. To mi zrovna Honza vyhrožoval, že chce tam to udělat nějaký lepty. Když už to priděláš, tak... No, já jsem docela bylo námětem workshopu. Tady vám zrovna tady prohlížejí dřevěné obtisky. Můžete ukázat ty ostatní? Jasně. To jsou různý druhy takové dřeva. Takhle to vypadá, anebo potom se dělají, takové to jsou různý odstíny. A nebo pak máte přímo na konkrétní model, tohle třeba na Albatrose přímo střih, kde to je už přímo podle té paneláže. Pěkný. A pěkně kopíruju, mám, já si myslím, že má papír od toho odvíti klínka, že jo. No. Tak tam jde o to, co on tam dává za lak. A říkám, tuhle tu jednu jsem dělal doma, tuhle tu půlku a tuhle jsem dělal teď před půl hodinou a když se podíváš, tak je to už to nádherně to kopírovalo prostě i šroubky všechno. To je vidět, no.
úplně super. Tak jo. Vyhazovák je, no, přesně. No. Jsem si říkal, že tam nebudou vidět, až na to vrchnice, ale oni jsou. Ale naštěstí je pak neuvidíš. To je alespoň vidět, jak je to kvalitní, rozumíš? Právě. No. Takže takhle. No a druhá část byly teda práce s upínacími pásy. Tady jsme teda volepili sračku na Arados 96 pásama.